Dobré odpoledne, začnu teda já. A zkusím tady říct něco, co vím, nebo co si myslím, nebo co si myslím, že vím o rasismu a politice ve Spojených státech. O knize Alexise de Tocqueville Demokracie v Americe se, myslím, v celku poprávu tvrdí, že je to dodnes nejlepší kniha, která byla o Spojených státech napsána. Mimo jiné také proto, že jeho popis americké společnosti je v mnoha směrech stále platný. Jedny z jejich nejpozoruhodnějších a stále velmi aktuálních stránek Tocqueville věnoval postavení černů v Americe, které považoval velmi jasnozřejmě za zásadně problematické pro její budoucnost už před více než 170 lety. Tocqueville na jejich adresu mimo jiné říká: neexistuje Afričan, který by byl přišel na břehy Nového světa svobodně. Z toho vyplývá, že všichni, kteří tam dnes pobývají, jsou otroci nebo propuštěnci. A o něco dál. Vzpomínka na otroctví rasu zneuctívá a rasa vzpomínku na otroctví trvale uchovává, aby se biološi zbavili názoru, který si učinili o intelektuální morální podřadnosti svých bývalých otroků, bylo by třeba, aby se otroci změnili a oni se nemohou změnit, dokud tento názor trvá. Nastíňuje tak bludný kruh, v němž jsou Afroameričané do značné míry stále uzavřeni. Stigmatizace barvou kůže je nepřekročená hranice, do níž je vypsaná povaha africké přítomnosti v Novém světě. Celku prejlentnými slovy Malcolma X, které narážejí na mýtický příběh o locích poutnících, mi nepřistála na Plymouthské skále, to ona přistála na nás. Zásadním rysem africké přítomnosti je tedy její nedobrovolnost. Afričané prostě historicky neparticipovali na americkém mýtu dopívání panenské pustiny, ale jak přesně říká Malcolm, byli obětí tohoto mýtu. To je na jednu stranu poměrně dost dlouho vyčleňovalo z toho moc neproblematicky budovat svou americkou identitu takovým způsobem, jakým se samozřejmě nabízelo bílým Američanům. Mimo jiné to dobře ilustruje i popularita různých separatismů či návratu do staré vlasti, ať už jde o přesun osvobozených otroků do Liberie po občanské válce, hnutí návratu do Afriky Marcuse Garveyho, nebo třeba požadavek Nation of Islam na oddělení části území USA, které by bylo vyhrazeno jen černé populaci. Americký sen prostě byl jen pro bílé a černí měli vést své podřadné životy v méněcených a služebných profesích, kde si v jeho mezerách. Na druhou stranu to znamenalo, že ani bílá majorita si s existencí černé menšiny moc nedovedla poradit. Zrušení otroctví po občanské válce je sice mělo formálně zrovnoprávnit, ale i k tomu došlo až o století později díky tlaku hnutí za občanská práva. Na jihu bezprostředně po válce vznikly různé tajné společnosti, z nich nejznámější je Ku Klux Klan, které černochy měly odkazovat do patřičných mezí, to je zdržet je v podřízeném postavení terorem strachu a násilí. A ani na zdánlivě svobodnějším severu to přes absenci přímé teroristické brutality nebylo o moc lepší. Černý padesátník nebo šedesátník byli tam nazýván boy, tedy chlapcem, i někým třeba 30 nebo 40 let mladší. Tuhle bezradnost z černochy dobře ilustruje panický strach z kontaminace černou krví, který je tak sugestivně popsaný v některých folknerových románech, třeba V srpnavém světlu nebo V Absalone Absalone. Potomek černocha či černošky se totiž nikdy nemohl vybělit, kdežto sebeřečí přímě z černé krve, třeba jednoho z praprarodičů, z člověka dělala negra. Ta paralela z kontaminace je do značné míry komplementární dlouhé a hrozivé historii násilí na černých ženách ze strany otrokářů, která fakticky udělala i z dnešní americké populace černochů populaci mulatů. Bludný kruh, o kterém mluvil Tocqueville, má tak v dnešní situaci zhruba tuhle podobu. Černoch je prizmatem bílé Ameriky s velkou pravděpodobností potenciální zločinec a kandidát na pobyt ve vězení. Černá geta jsou rájem drog, zločinu, a proto má rasové profilování policistů bez ohledu na svou politickou nepřijatelnost, svou zamlčenou praktickou oprávněnost. Je to ale právě tahle praxe a její různé formy nulové tolerance, represivních řešení a hlavně ignorance zásadního a neřešeného politického rozporu, která postavení Afroameričanů jako věčných podezřelých nepřestává reprodukovat. Osobně mám za to, že na skutečnosti, že se na Tocquevillově hodnocení za posledních 170 let příliš nezměnilo,
Do značné míry může neschopnost Spojených států vyrovnat se s výzvou, kterou před ní postavila radikální větev černého emancipačního hnutí 50. a 60. let. Jestliže se totiž výsledkem hnutí za občanská práva stala snaha prostě formálně rozšířit americký sen i na ty, kteří z ní byli dříve vyloučeni. Zásadně se tím minulo s faktem, že problém není v jeho větší či menší exkluzivitě, ale v jeho povaze samotné. A jestli existovalo v Americe nějaké hnutí, které tenhle problém obnažovalo, byly to právě černí radikálové. Od Marcuse Garveyho přes Nation of Islam až k Malcolmovi X hrálo vědomí nesamozřejmosti černé přítomnosti v Americe pro tyhle skupiny zásadní roli. A právě z tohohle vědomí byly rozvíjeny pozitivní programy, které se snažily na tuhle nesamozřejmost nějak reagovat. Garvey chtěl přestěhovat černé Afričany zpět do Afriky, Nation of Islam žádal po Spojených státech, aby mu odevzdala část území, dejme tomu stát nebo dva, a subvencovala následujících pár desítek let rozvoji vlastního státu a infrastruktury. A Malcolm X před svým zavražděním směřoval k panafrikanismu a socialismu. Ač byly všechny tyhle cíle v mnoha směrech světskou eschatologií, již naplnění bylo nereálné. Jejich utopičnost byla výzvou přezkoumání samotné udržitelnosti amerického mýtu. A stejným směrem mířily i myšlenky té následující generace bojovníků proti rasismu, jakými byly Stokely Carmichael, Angela Davis nebo Black Panther Party. Různé jejich odpovědi, když bylo trošku všimné, byly panafrikanismus, černý nacionalismus nebo černý maoismus z Panteru, zásadně zpochybňovaly americké hodnoty spjaté s genocidou indiánů, otroctvím a rasismem. Pro ty z nich, z téhle další generace, kteří se neutekli k nějaké formě kulturního nacionalismu a separace, to nakonec znamenalo požadovat zásadní politickou změnu systému. Amerika, kterou znali, pro ně byla až příliš fundamentálně spjata se zachováním historického bezpráví a jeho pokračováním v jiných formách. Ale místo, aby se politické elity Spojených států nějak pokusily vyrovnat s nemocí, jejíž byla radikální hnutí symptomem, začaly považovat slavnými slovy šéfa FBI J. Edgara Hoovera za největší hrozbu národní bezpečnosti. Do jisté míry vcelku pochopitelně a snad i oprávně. Mnozí revoltující Afroameričané si vcelku logicky, jako skuteční psanci americké země, vybrali v atmosféře 60. let za svou zástavu socialismus. Americký represivní aparát následně v panickém strachu před rudým nebezpečím příliš neváhal nasadit všechny legální i nelegální prostředky ve snaze tuhle hrozbu zlomit. Policejní vraždy, vykonstruovaná obvinění, dezinformační kampaně, infiltrace agentů, policejní provokace. Tohle všechno bylo nasazeno na eliminaci černých radikálů jako politické síly. A úspěšně. V průběhu 70. a 80. let většina jejich organizací upadla a zanikla, nebo se transformovala v pouhé gangy, pro které už násilí nebylo nástrojem politického boje, ale vlastního obohacení nebo životním stylem. Ať už jsou různé ty konspirační teorie, podle nichž americké tajné služby podporovaly příliv drog do černých čtvrtí ve snaze pacifikovat pravdivé nebo ne. Samotné tažení proti politické aktivizaci těchto neighborhoods z nich pomohlo vytvořit hoods. Někdejší bílí studenčtí radikálové z univerzity Přeštěnové ligy se po období mladické revoluty mohli stát hlavitými biznismeny, zatímco stále marginalizované Afroameričany čekalo ještě těsnější uzavření do geta. Ta radikální černá hnutí vlastně nikdy nedostala příležitost stát se postupem času třeba méně militantní, ale etablovanou politickou silou, která by mohla jak pomoci nějak redefinovat americkou identitu, tak pokračovat ve svém úsilí o emancipaci černé populace. Státní moc je potlačila a ve výsledku ta represe udělala z chudých černých čtvrtí daleko nebezpečnější místo pro život, než jimiž byly předtím. A proces emancipace samotný se zastavil na čistě individuální rovině. Afroameričané jsou dneska určitě sportovními, filmovými i hudebními hvězdami, což do jisté míry před 50. nebo 60. lety nebylo vlastně možné. Stávají se kongresmeny, senátory i ministry a jeden z nich se stal dokonce i prezidentem.
Ta strukturální nerovnost ale zůstala konstantou dnešní Ameriky. Zničení organizované opozice a depolitizace GET sice eliminovalo černobílou hrozbu, nevyřešilo ale ty problémy, které vyvolaly v život. Naopak je spíš konzervovalo a umožnilo jim dál se rozvíjet. A za sebe můžu říct, že současná podoba těchto problémů připadá děsivá. Její tou asi nejviditelnější stránkou je série policejních lynčů Afroameričanů, která nebere konce. Nevím, jak moc to znáte, pro rámcovou představu stojí za to uvést aspoň ty nejexcesivnější a nejznámější případy z posledních let. V roce 2012 byl duševně nemocný Milton Hall v Michiganu doslova rozstřílen asi 8 policisty, které ohrožoval kapesním nožíkem. V témže roce zastřelil na Floridě člen občanské hlídky John Zimmerman neozbrojeného 17-letého Trayvona Martina a soudem byl osvobozen. Loni nejdřív rozbouřil černou Ameriku případ smrti Erika Garnera, který se udusil v policejní kravatě v New Yorku. Myslím tím tohle, nikoliv, to si musím Ameriku. A ještě větší dopad pak mělo srpnové zastřelení neozbrojeného 18-letého Michaela Browna v missourijském Fergusonu policistů Darrenem Wilsonem. To ve městě a nakonec to nejen tam odstartovalo sérii nepokojů a rajotů a dočasně ho ulice změnilo ve válečnou zónu, kdy byla masivně nasazena militarizovaná policie. Nicméně policista Wilson byl také osvobozen. V listopadu potom v Cleveland policisté zastřelili 12-letého Tamira Rice, který se na hřišti hrál s replikou pistole. A poslední případ se odehrál letos v dubnu v Baltimoreu, kdy pětice policistů umlátila k smrti 25-letého Freddieho Greye, což také odstartovalo rozsáhlé procesy a protesty. Na rozdíl od statistik policistů usmrcených ve službě se oficiální počty těch, které usmrtila policie, nikde nezveřejňují a nikde na stránkách americké vlády nebo různých agentur se to nedá dohledat. Všem tyhle čísla nějakým dílčím způsobem většinou shromažďují různé nevládky a když se na ně podíváte, tak jsou dost alarmující a to vlastně nejen pokud jde o nepoměrně vysoký počet Afroameričanů. Nelze se ale trochu vyhnout pokušení spekulovat, že je dost dobře možné, že to vlastně ani nikdy dřív nebylo lepší. Že dneska máme jen díky rozvoji technologií nebo i díky rozvoji technologií větší možnost se s takovými událostmi seznámit a to někdy naprosto bezprostředním způsobem. Čímž mám na mysli hlavně videozáznamy některých zmíněných policejních vražd. Jestli vám to nebude vadit, tak já bych se zastavil trochu podrobněji, protože si myslím, že dost výmluvně ilustrují tu alarmující realitu přístupu amerického represivního aparátu k Afroameričanům. Tou první je už zmírněná smrt 12-letého Tamira Rice, kterou zaznamenala pouliční kamera. Průběh celého toho incidentu je dost charakteristický. Dva policisté přijíždějí vyšetřit hlášení telefonát, podle něho se v městském parku pohybuje chlapec ozbrojený pistolí. Když dorazí na místo, dítě se zbraní skutečně zahlédnou a jeden z nich na něj dvakrát vystřelí, zasáhne ucha do hrudníku. Už po střelbě, když ohledávají zraněného, tak zjistí, že údajná zbraně ve skutečnosti je airsoftová replika. Tam je Rice druhý den na následky toho zranění umře. Z toho videa je dost zřejmé, že policisté se drželi v zásadě logiky, nejdřív stříleli a pak se ptají. Tím druhým videem, které je tou otřesností dost srovnatelné se smrtí Tamira Rice, je záznam z michiganského Saginaw z roku 2012. Obětí policejní střelby se tam stal Milton Hall, 49-letý bezdomovec trpící duševní poruchou. Video zachycující celý incident zveřejnila až na konci loňského října organizace American Civil Liberties Union. Ten záznam působí naprosto přízračně. 8 ozbrojených policistů, všechno běloši mimochodem, se k sobě choulí jako skupina vyděšených ptáčat a proti ním stojí černoch s kapesním nožíkem v ruce.
celá ta skupina, která by za sebou měla mít nějaký výcvik, jak podobné situace zvládat bez použití smrtící síly, nedokáže přijít na jiné řešení, než očividně duševně narušeného může rozstřílet jako řešeto. Mají obušky, slzný plyn, tasery, ale to všechno se jim asi zdá příliš riskantní a tak raději vypálili 46 nábojů, z nich 14 na hola zasáhlo. Vytvořit nějaké dostatečné věrohodné vysvětlení, proč se 8 policistů cítilo ohrožených mužem ozbrojeným vnitřím jako rybičkou a vzdáleným od nich na několik délek paže, je přenejlepší půl jednot moje síly. Nicméně to jejich chování z toho záznamu vypadá jako absurdní panická reakce. Když americký sociolog Emil Wallerstein mluví ve své knize Utopistika o tom, že tradiční populární představa přátelského a starostového muže zákona se dnes mění v obraz poněkud nebezpečného a často svévolného policisty. Z pohledu Afroameričanů je to snad ještě příliš mírná formulace. Když sledujeme taková videa, o kterých jsem mluvil, a nakonec i mnoha další, kterých jsem nezmínil, vypadá to spíš, jako by se policie v prostředí černých get chovala jako okupační armáda. Paranoia a připravenost nejdřív střílet a pak se teprve ptát je z nich až příliš zřejmá. Míra policejního násilí a obecně represivní řešení problému černé marginalizace tak nejen podtrhává vlastní strukturální nerovnost postavení černé populace Spojených států, ale také extrémně vyhrocuje. Ve chvíli, kdy se nějaká ta konkrétní kauza stane mediální událostí, tak sice pravidelně vrcholné postavy americké politiky až po prezidenta Obamu vyjadřují své politování, soustrast s rodinou a občas dokonce dojde i pod tlakem veřejného mínění k tomu, že se rozeběhne nějaké to vyšetřování, ať už místních autorit nebo FBI. Nicméně stejně uběhne pár týdnů nebo měsíců, policisté jako Darren Wilson jsou zpravidla zproštěni viny. A médii začne kolovat další zpráva nebo šokující video z další obětí policejního násilí. Myslím, že velkou otázkou je, jak dlouho je možné v takové situaci uchovávat alespoň zdání stability a spravedlnosti amerického systému. Neřešené jádro rozporu přetrvávajících postavení Afroameričanů by totiž patrně nerozřešilo ani přísnější postihování policejní své vole, které jsou vystaveny. Alexis de Tocqueville, kterého jsem citoval na začátku, na jiném místě v druhém díle Demokracie Americe říká: pokud Amerika někdy zažije velké revoluce, budou vyvolány přítomností černochů na půdě Spojených států. To znamená, že se nezrodí z rovnosti životních podmínek, nýbrž naopak z jejich nerovnosti. Platnost téhle jeho předpovědi vlastně jistým omezeným způsobem stvrdila i americká občanská válka, která vypukla kvůli zrušení otroctví. A dle mého soudu výrazněji i radikální černé hnutí 50. a 60. let. Nicméně myslím, že ta současná situace ji potvrzuje také. Černí panteři v některých svých textech z konce 60. let, z doby, kdy už byli pod tím značným policejním tlakem, mluvili o tom a varovali před tím, že pokud se Spojené státy nedokážou vyrovnat s jednostranností svých zakladatelských mýtů a zbavit se svého rasismu, hrozí třídní konflikt přerůst v rasovou válku. Aktuální benevolence policejnímu násilí na Afroameričanech jako odpovědi na jejich trvající vyloučení z amerického snu možná hrozí přesně takovou válku, byť třeba nízké viditelnosti i dneska vyvolat.